Dobrý večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás informoval o některých bodech, které dnes projednala a schválila vláda. Vrátil bych se k tématům, která jsme diskutovali už na minulých jednání vlády. Já jsem rád, že jsme dnes řadu z těchto věcí už mohli schválit a tu diskuzi definitivně dokončit. Jedná se zejména o nařízení vlády o použití finančních prostředků Státního fondu rozvoje bydlení formou úvěru pro pořízení obydlí osobami mladších 36 let, které pečují o dítě do 6 let. Vláda dnes toto nařízení schválila, to znamená umožní to poskytovat příslušné půjčky z fondu bydlení. Jsem také rád, že jsme dnes dokončili diskuzi na jednání vlády o tom, jak budeme dál postupovat z hlediska provozu letecké záchranné služby v České republice. Shodli jsme se na tom, že se tedy rozšíří působnost policie, rozšíří se působnost armády a současně na ty zbylé obvody bude vypsáno veřejné výběrové řízení. To, co je, myslím, důležité, je, že vznikne pracovní skupina jednotlivých rezortů, která by ještě během letošního roku měla pro vládu připravit rozhodnutí o tom, jak dál budeme postupovat v oblasti letecké záchranné služby. A já myslím, že i ta dnešní diskuze na vládě a koalici potvrdila, že máme společnou vůli, aby postupně, tedy tak, jak to bude technicky možné, provoz letecké záchranné služby v České republice převzal a garantoval do budoucna stát. Čili dnes tím usnesením, které vláda přijala, potvrdila, že je připravena jít touto cestou a současně na tu přechodnou dobu, než stát bude schopen převzít organizaci a provoz letecké záchranné služby, tak bude vypsáno výběrové řízení na soukromého provozovatele. Stejně tak jsme se shodli na dalším postupu v oblasti výběru mýtného. Vláda rozhodla takovým způsobem na základě návrhu ministra dopravy, abychom garantovali maximální jistotu toho, že se mýtné bude vybírat i po 1. lednu příštího roku, a současně vláda nerezignovala na své záměry, to znamená zajistit ještě v rámci tohoto volebního období a funkčního období vlády přípravu technologicky neutrálního výběrového řízení. To je, myslím, další důležité rozhodnutí, které dnes vláda na svém jednání přijala. Vláda schválila tedy jasné zadání, jak dále se zajištěním letecké záchranné služby. Já to považuji především za velmi dobrou zprávu pro české pacienty, protože je třeba pamatovat na to, že prioritou pro nás je, aby opravdu k 1.1.2017 tato služba byla zajištěna ve vysoké kvalitě, protože Česká republika je pověstná tím, že přednemocniční záchrannou službu má zajištěnu skutečně na evropských parametrech. To, co tady bylo řečeno, tedy, že jednu základnu navíc si přibírá armáda, jednu základnu navíc si přibírá policie, a já věřím, že výstupem té pracovní skupiny, která bude ustavena, bude harmonogram toho, jak stát dále posílí svou roli při zajišťování letecké záchranné služby. Já bych jenom možná upozornil na jednu skutečnost. Těch 6 základen, které se tady budou soutěžit na dobu 4 let, tedy na tu dobu, než stát bude připraven tuto záležitost vzít tedy plně do svých rukou, tak chtěl bych upozornit i na to, že tady dochází v rámci vyhlášení toho tendru k jedné velmi podstatné změně oproti tomu tendru, který byl před 8 lety. Tenkrát se to soutěžilo jako jeden celek. My jsme se snažili skutečně vytvořit maximálně konkurenční prostředí, transparentní prostředí, a proto těch 6 základen, na které je vyhlašován tender, je soutěženo samostatně jako 6 částí, a jsme přesvědčeni, že i toto nastavení tohoto parametru bude sloužit k tomu, že skutečně umožní soutěž a dosažení dobré ceny pro Českou republiku. Dále bych se zmínil o druhém bodu, který je z pohledu tedy Ministerstva zdravotnictví důležitý jako výstup dnešní vlády, a to je rozhodnutí vlády o
zrušení privatizace dvou státních lázní, to jsou Janské lázně, kde se léčí nemocné děti po dětské mozkové obrně, a lázně Karlova Studánka, s tím, že tedy menší část toho nepotřebného majetku, kterým tyto lázně disponují, byl ponechán v režimu privatizace a bude tedy prodán a využit jeho výtěžek pro státní rozpočet. Ta zbývající část tedy už především nebude blokována ve svém rozvoji, protože já připomenu, že tyto lázně jsou v tomto režimu již takřka 20 let. Pro ně to znamená jenom to, že nemohli investovat do svého majetku, protože by to mohlo být považováno za jaksi za zbytečnou investici z hlediska státu, a to samozřejmě nepůsobilo dobře z hlediska kvality těch služeb. Takže já jsem velmi rád, že tyto lázně mají teď jasnou perspektivu, mají možnost se rozvíjet, investovat, zlepšovat kvalitu prostředí a zlepšovat služby pro pacienty, a jsem rád, že vláda takto rozhodla.